Zdravím, já jsem Urakára, vítám vás u dalšího dílu ze série Warcraft 2 Tides of Darkness, kampaň za Alianci. Dneska by nás měla čekat 7. úroveň, pokud dobře počítám, což by mělo znamenat, že se dostaneme do poloviny kampaně, až to odehrajeme. No a tím pádem bychom se měli dostat k těm složitějším, delším úrovním. U Hordy jedna z těchto prostředních úrovní byl boj, která nám trvala nějak do 10 minut. Předpokládám, že tady bude někde asi něco podobného, že bude čistě bojová úroveň, aby ty kampaně byly jakože vyrovnaný, nevím která, ale jinak ty ostatní by měly být už docela delší. Tak uvidíme, co nás čeká dneska. The primary base of the Horde's refinery operations in Cosmodon. Seeing a chance to strike a decisive blow against the Horde, Lord Lothar has ordered that you infiltrate Grimbatol and put an end to all Orcish activity there. Once Grimbatol has been destroyed, Lothar believes that the Orcs will have no further use for Cosmodon, thus pulling their forces back to the mainland of Azeroth. Victory could secure the shores of Lordaeron and greatly impede the Horde offensive. No, tak my se přesouváme do Grimbatolu, kde máme zničit 5 rafinerií nepřítele, což vypadá, že asi nebudeme mít čistě bojovou úroveň. A nebo se pletu? Ne, určitě ne, protože jsou tu vesničani, takže budeme muset postavit nějaký území. No, tyhle úrovně jsou většinou dost zlouhavý. Neměli jsme něco hodně podobného za Hordu, kde jsme takhle začínali s takovýhle průsmyků vlevo? Já si myslím, že ano. No, než jsem to stihnul dobře naklikat, tak už začal souboj. Jsem si tady přenastavoval skupinky. Máme nějaký katapult nebo něco? Ne, máme jenom tyhle vojáky. Pokračujeme dál. Jdu jíst do bojů, co tam dělají ti jezdci? Někde spějí, jako my bychom to měli hodně vyhrát na tu jízdu. Ta jízda je fakt solidní, silná. Aby to tam měla vyndat jak nic, ještě máme podporu lučišníků, co se v tom úzkém prostředí skvěle hodí. Ty katapulty na nás budou střílet. Nebo my jim je obsadíme. A sebral jsem nepříteli katapulty, takže máme hordovský katapulty. Dobře, tak vy znáte můj postoj ke katapultům, že nemám moc rád tady ty oblhací věci, které vám rozstřije vaše vlastní vojáky, když nedáváte pozor. Takže jediný, co můžu dělat, je doufat, že to se nám tady nestane. Budeme pokračovat dál. Probořili jsme si to tady. A uvidíme, kam to vede. Jako nahoře máme nějaký ty vesničany, máme tam transportní lodě, takže se můžeme tak někam přetransportovat. Nechcem střílet katapultama. Že ani nepotřebujem. A dobře, možná potřebujem. Jako, tady je to problém. Až budu střílet katapultem na tu věž, tak si rozstřím vojáky. A zkusím střílet na tu hradbu a možná, že to splešne tu věž. Dobře, dobře, tohle vyšlo pěkně. Tu věž měli rozstřílet na dálku tím katapultem, tohle byla chyba, akorát jsme si zranili jednotky. Jo, tady je jas. I když, jako říkám si, chci tam střílet těma katama, nebo si zastřelím ten katapult, který tady můžu získat. Ne, nezastřelím, dobrý. Možná bude lepší střílet do tady těch rohů, protože to se rozstřelí celý tím splashem. Když to dobře, no tak možná ne. Já bych chtěl rozstřelit ten spodek, ať můžeme jít dál. Jako hodně zajímavá úroveň, tuhle si vůbec nepamatuju. Nebo teď jako jak to vidím, tak si vybavuju, že jsme tam někde, nebo že tam někde možnost té kampaně takhle obsazovat katapulty Hordy, když hrajete za Alianci, na to si vzpomínám, ale vůbec si nevybavuju tady ten formát, kde jdete takhle po té hraně. Samozřejmě jsem to zapomněl save note. Anduin 7. úroveň. No a já nevím, no, jako někam se možná nechce moc těma. No, necháme ty vesmičany nahoře, možná, že tam se dá někam přejet, jednoduše rychle na ostrov, to já fakt netuším. Tak, čekám, že tam se řadě jednotky, máme rozraněný ty jezdce. No, otázka je, to ještě zvládnou zlikvidovat. Tak, tady prostředí, na kterém se nedá stavět. Úplně vidíme, jak to je jenom slepý a konec. Že jsme tady vlastně získali jenom ty katapulty a vzhledem k tomu, že já katapulty nemám rád, tak to bylo dost k ničemu tohleto, celá ta invaze dolů. No, vypadá to, že jo. Tohle celý bylo jenom pro získání 3 katapultů. A já vůbec netuším, kam mám jet, jestli chci jít někam jako na vodu, nebo... Máme 3 vesničany. Jo, ono tady možná bude soutěska dolů.
Ne, ty katapulty se dají použít i proti lodím, popravdě řečeno. Takže můžeme transportem nabejtit lodě. Katapultem je pak rozstřílet, možná. Určitě je ta možnost. Poslal jsem první ten transport, který neveze lidi, druhý transport, který veze lidi, aby to bylo... aby to bylo chráněný tak nějak. Jako přemýšlím, jestli reálně ty vesničany potřebujeme, nebo jsou tady tak jako trošku navíc. Si to brzo zjistíme. Tady se dá vylodit. Jo, aha, ono se, nejenom, že se dá vylodit, ono se ani nikam dál jet nedá. V tom případě chci tam jednotky nejdřív, než tam pošleme asi vesničany. Tak, převíst. Zpátky a tyhle do téhle lodě a tahle ta se taky vylodí. Šup šup. Hlejte. Pomaloučci. Takže to jsme se tady jenom přehodili, jako ty transporty jsou jenom proto, aby nás přehodil přes tady tu zátoku vlastně. Dost zajímavý začátek úrovně, moc nevidím ani smysl v tom, proč to vypadá takhle. Jenom aby to bylo zajímavý, dobře, jako, OK. Co je, proč to mám, takhle jsem to chtěl. Pozor na ty katapulty, asi s nima nechcem úplně chodit dopředu. To je docela omezený zboží. To vypadá. A jak to tady bude vypadat s tím, jak můžeme stavět nebo nemůžeme, to taky nevím, takže úplně neplítal pozor, co nás tady sejmulo. Mají tam dělový věže. Zpátky, zpátky, zpátky! Ogr, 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 zabít ogra. Kam jde ten katapult, co tam dělá? Nechceme chodit pod ty věže, ať si ten ogr tam dělá, co chce, já budu tady vzadu. Tyjo, nastřel zpátky katapultem nebo věží? Myslím, že ta věž nastřela zpátky. Musím dát pozor. Druhou věž. Ty katapulty by měly mít větší dostřel než ta věž, když to nepokazuje a nejdou moc dopředu. Umře ten katapult nebo ne? Ná, umře nám jeden katapult, zbyl nám dva. Škoda, jako oránu, stačilo, kdyby nehodil jednu tu sekeru, ten idiot. No, začal mi trošku umírat armáda celkově, ale nevadí. Každopádně já předpokládám, že jsme ty vojáky potřebovali jenom na dobití tohohle. Nelezte tam, lučišníci. To rozstřílej ty katapulty sami. Tam je další věž. A další trouba. Taková trošku taktická play. Škoda, že nám nezbyl ten třetí kat, protože ten by se nám hodil proti těm věžím. Tyrkisová tam, to nebyly Tyrkisový, myslím, to byly černý, takže to asi dva nepřátelé proti nám dokonce. Tak, můžeme to městce a půjdeme prozkoumávat. Proč jste? Protože je rychlej. Takže šance, že ho netrefí dělová koule případně. To nevím, jestli to zasáhlo nebo ne. Ten katapult, to mají jeden, já mám dva. Dva jsou víc než jeden, ale musím to umět využít. Tady je věž, kterou nevidím. Kde je ta věž? Ty, ta věž má nechutný dostřel. Jako asi bocu ze spoda půjde rozstřílet. Takže toho my využijeme a rozstřílíme ji. Tak musíme zkusit rozstřílet tamto nahoře. Ten katapult. Já pojedu s těma dvěma katapultama proti jednomu její. Teoreticky by ty naše katapulty to měly vyhrát. Prakticky to nevím. Myslím si, že ten jeho katapult nedokáže one-shotnout ten můj na ránu. Takže když já pojedu nejdřív tím katapultem, který má víc HPček, to mi přesně nepovedlo. Zpátky. Jede ten katapult. Pau. On to netrefil úplně přesně ten jejich kat. To je náš, jo. Pošlem si sem posilu. Střílíme na všechno, co můžeme přes hradby, protože na nás nemůže zpátky, takže... já využívám těch hradeb, co to jde. A pozor, dobrý. A i ty ostatní budovy rozstříme přes ty hradby, my jsme tady v bezpečí. Jako, možná, že ty vesničení jsou tady spíš jako taková záloha, když to pokazíte, abyste si někdy mohli udělat území, ale moc nechápu kde, když... No, uvidíme, uvidíme. Teď nám chybí ten třetí katapult, který by to urychlil, ale protože my na to nechceme čekat, tak my si to urychlíme. Uměle.
Rozčíme tu kasárnu, pak rozčíme ty ostatní budovy a... Jo, on to tam opravuje, proto to tak pomalu. No, zatím lučišníci můžou úplně rozčíjet tohle. Tam vyhneme vojákama na blízko, akorát bych trefil toho peona, tak to asi dobrý. Já se bojím tam docela jezdit tím katapultem. No tak jo, jdeme na to. Ale na to chce mít samozřejmě klasický speed, ne tady nějaký maxi. Jdeme se tam mrknout na blízko, co tam na nás čeká, kde. Tady útočiště ogrů, jako je dost možný, že tady si musíme postavit území a pak ještě zaútočit na něco dalšího, že tohle ještě asi není konec, je tady přece jenom ještě třetina mapy neprozkoumaná, takže ono otázka, co tady nás ještě kde čeká. Vesničany se asi můžeme přemístit sem. Posílám sem lučišníky, protože ty si těma katapultama nezabiju, že to nedá tu. Sem to trošku urychlíme. Máme tu peona. Na co jsou dobrý ty katapulty, že oni mají větší dohled než zbytek těch vojáků, takže jsou dobrý na to jet s nima jakoby první, protože oni vám to proskoumají. Jo, tady je goldmine, tak to zatrhneme, nebo nám tady těžit naše budoucí zlato, jestli je to naše zlato. Předpokládám, že tady si tady máme udělat asi základnu, takže se rozhodně nějak dáme pustit. Nevím, jestli uděláme na stejném místě jak soupeř, ale... No, jako on má tady. Mně by to připadalo mnohem logičtější někde tady. Zničíme si tady ten jeden dům, protože ten se nám tady pěkně plete. Prasa tam můžeme vypnout, protože ty se tu taky pletou. Protože oni jako, oni nevadí vyloženě, ale oni vám můžou blokovat vesničany občas, je to prostě oprůž, tak se jich zbavíme. Žádný průdění vesničanů nebude. Ten domeček nám se tady možná plete. Ale tam je peon, nám bere dřevo. No a předpokládám, že teď tady budeme mět asi udělat nějakou základničku, malou udělat pár vojáků. Což bezběžně jako dost dlouho trvat. Katapulty není čím moc rychle ty budovy, popravdě řečeno, čekal bych od nich něco víc. No a ono to stejně blíž postavit nejde ten centrák, ono to jde až sem, takže tady si moc nepomůžem. Postavíme to teda klidně tady a na nic jiného suroviny nemáme, takže... Hlavně budeme mít tři vesničany, protože dokud nám neumřou ty vojáci, tak nemáme populaci. No nevím. Nevím, jak je to tady vymyšlený tato úroveň, tady mě to ničí ty vesničani, jo, ničí taky. Trošku pomůžou, přičiněj se. Katapult tam prosko, máme tady ty záda. Tam dělal ten katapult. A tady snad nic nebude, tak jdeme dělat katapult tam prosko, a sem. A nejen katapult tam jdeme prosko, a co tam bylo? Zeppelin, palte. Musíme ho někdy zabít v té úrovni, dřív nebo později, takže čím dřív ho zabijem, tím to pro nás bude lepší. Nevím, jestli umí střelit ty katapulty? Asi ne. Takhle by to vtipný se střelit Zeppelin katapultem. Co efektní by to bylo asi, takový lampionek by tam padal, ale... No jasně, my tady musíme... My možná nemusíme dělat další vojáky. Ale budeme muset udělat lodě. Transportní, abychom se transportovali, ale ne, tuto dobu na strašně dlouho, protože my máme prostě plnou populaci. Nemůžeme teda tím pádem dělat ani další vesničany, musíme natěžit hromadu surovin, abychom mohli něco začít stavět. Tohle je takový asi úplně nejstupidnější koncept úrovně, buď to měli nechat úplně bojový, anebo to dát normálně stavěcí, ale tady to, kde musíte prostě s plnou armádou začít najednou stavět. Nevím, no, nemám to moc rád. A heleme se, tohle mám rád. Lodě, který se nechají zabít z pevniny, ty mám rád. Tak ty katapulty nemáme vůbec vylepšený, tak ono to vůbec neumírá. OK, tak jenom ta první střela se očividně netrefila úplně dobře, nebo měla nějaký malý roll.
Pryč, pryč, pryč od té vody. Dobrý, stihli jsme odejít a zpátky mu to tam pošlem. Zase špatný roll. A máme 18 z jedný, takže prostě my nemáme ani dřevo, ani zlato. Já nevím, co tady máme teď jako dělat. Tak jdeme zase dopředu, uvidíme, jestli přijede další loď ještě, nebo jak. Když napadnou roli, že ji one-shotnem na soustřel, tak ji zabijem, i kdyby ona po nás měla střílet. Pokud ji nezabijeme na soustřel, tak máme problém. A je tady loďka. A ona se vždycky jako zasekne hloupě. Dobře, teď se nezasekla hloupě, teď já mám problém. Dobře, by se zastavila, pak ji můžu střílet těma katapultama. Bohužel nám to nevyšlo na soustřel. Takže nám tady hitla dvakrát katapult, vystřelí někdo. Dobrý. Konec umřela, bohužel teda tady jsme nějaký HPčka dolů. Nám chybí dřevo. Víc než zlato. Ale jako my tady musíme udělat hromady farem, abychom mohli cokoliv dělat, jo. Já nevím, to je fakt divný koncept. Jako jediný pozitivum je, že asi nepřítel nás nebude útočit. A když jo, jak máme, tak ty vojáky, který to asi refnou, předpokládám. Tam se někam sem a katapulty. Jdeme s těma sem dolů, spotovat. A, chyťte to. Jestli můžete. No a my teď asi jediný, jak můžu se tak maximálně savenout. A dále si to můžu zrychlit, protože tady bych fakt nechtěl čekat, až tady to všechno postavíme od nuly v zásadě. No, sleděj, těhleti hoši to nevím, jo, ty zachytali tu věc. Tak, tady zkoumáme, proskoumáváme skrz hory. Tady stavíme další farmy. Jako, ta farma dá tak málo té populace, že to je prostě tragický. Nám chybí zlato zase pro změnu. Ale zlato se natěží výrazně rychlejší než dřevo. Takže nám chybí zase dřevo. Možná necháme jednoho na zlatě a dva na dřevu. Něco takového. No, víc to tady už asi neprozkoumáme s těma katapultama. Ty lidi nemáme jak dostat sem, takže ty nám jsou taky k ničemu. Nevím, no. Tady dělat nemůžeme, můžeme postavit maximálně další farmu. Rozdělu si ty vojáky, kdyby ten nepřítel se vylodil, tak nás totálně nepopraví instantně. Dobrý, můžu dělat další farmu zase. Kolik je tady to zlato? 30 tisíc, to taky není jako moc, to je fakt na to postavit transportní lodě. I když nejmáme jenže rafinérie, my vůbec nemusíme dělat asi žádný jakože transportní lodě, nám stačí udělat akorát vojenský lodě a rozstřílet je z vody. To bude náš úkol tady. Rozstřílet se úplně z vody. Takže ono možná bylo počítáno s tím, že nám tady umře víc vojáků a nebudeme mít tolik populace, kterou musíme řešit. Nemuseli bychom stavit tolik farem. To, jak jsem se snažil to hrát vlastně jakoby dobře, aby mi umřelo co nejméně vojáků, tak je paradoxně kontraproduktivní, což je takový trošku blbý, když vás hra trestá za to, že to zahrajete dobře. Ale tak občas to tak prostě vyjde, se nedá nic dělat. Jako jakmile budeme mít populaci na to, abychom mohli dělat víc vesničan, tak začneme produkovat vesničany a už se to zrychlí, celý ten koloběh tady, ale zatím je to prostě hrozný. Ještě jednu farmu a budeme moct udělat asi dva vesničany, myslím, že to dává 3 populace ta farma nebo něco takového. Taky strašný výsměch, že to dává tak málo. No tak, vesničane šup. Třeba zlatíčko. Jo, 3 vesničany, 4 populace to možná dává. Tak teď než půjdu dělat další farmy, tak primárně postavíme další vesničany. Jako teď jsem hodně rád, protože to jde zrychlovat ta hra. Hrát tady to na základ, to bych... Máme to zrychlení na maximum, doufám, jo. Hrát to na základní rychlost bych fakt nerad. A jakože, jako to je trošku problém Warcraftu 2, ta hra je z dnešního hlediska strašně pomalá. Ono se to nezdá možná, ale je o dost pomalejší než Warcraft 3. A prostě z dnešního hlediska ta hra strašně pomalá, je to strašně citelný, takže ono jako hrát to jen tak je docela nudný. Nebo nudný, no prostě
Není to úplně, tyjo, jak tam zrychlení, tak já nejsem schopný nakliknout ty vesničany už. Dobře. Tak klidně jde ten s tím zlatem, mě to jedno, já potřebuji postavit další farmu. Ne, ne, ne. Tak, pojďte hoši, pojďte, pojďte, budete stavit farmičky, nebudete, protože nemáme dřevo. Takže tady ta možnost zrychlení to trošičku kompenzuje, když dáte tu předposlední rychlost, tak na to jde v pohodě hrát, tady tu maximální rychlostí z toho hraje fakt blbě, ty panáčky jsou tak rychlí, že se blbě naklikávají, ale pokud hrajete na tu předposlední, jak je to v pohodě, ale já teď samozřejmě hraju na to nejrychlejší, mě nevadí, že já tady budu neefektivní, já prostě chci co nejrychlejší. Získat ty suroviny, získat vesničany, udělat ty domky, postavit ty lodě, nebo co tady máme dělat a vyhrát to. Musíme se krát hlídat goldmine, aby nám nedošlo zlato. A postupně přidávat populaci, no. Měl bych si k ně lumbermill, abychom neměli ztrátovou těžbu toho dřeva, nebo aby byla výhodnější. Problém je v tom, že moc sám ten lumbermill stojí tolik dřeva, že se mi do toho úplně nechce. Jakmile budeme mít víc dřeva natěženého, tak můžeme udělat ten přístav, takže já tady budu posílat víc vesničů na to dřevo, zároveň teda nemáme ani dřevo na ty farmy, takže to je problém trošku. Těžíme, těžíme. 19 500. Pojďte s tím dřevem, pojďte, ať můžu udělat ten lumbermill, hoši. Tak, tady je otázka, kde udělat ten lumbermill, kde je nějak hodně, tady je hodně dřeva, takže tady uděláme lumbermill. Tady bude naše budoucí těžiště dřeva. Další farmičku. Další peasant. Jo, teď jsme ve fázi, kde to jde relativně rychle, když máte dost vesničenů na to, abyste mohli pořád produkovat další a ta přibývá to. Počkat, já nemůžu dělat přístav. Jo, ono, vylepšení budovy se mi asi jsem trošku zmatený. Potřebuji lumbermill? Ne, lumbermill máme. Tak kasárnu? Ne, už můžu, jo, tak byl potřeba lumbermill na ty přístavy, dobrý. Teď jsem se jako hodně lek, že tady nejdu stavit lodě, přehlídnu jsem to, jako dělá se tady něco úplně jinýho. Takže jsem si myslel, že třeba se mám nějak dostat ty transportní lodě, přehodit tam vojáky a zabít je loděma, teda vojákama potom. A ne, přímo loděma, netuším, jako je to zvláštní tato úroveň. Tady máme takové sídliště. Nemusíme vylepšovat šípy, nemusíme vylepšovat nic. Jakmile budeme mít přístavy, určitě chceme asi, jestli to půjde, udělat takové ty další budovy, které nám v přístavech umožní. Nebo ne v přístavech, ale umožní nám zlepšení těch lodí. Jo, my než uděláme lodě, tak bychom možná měli dělat ropné věci. Nějaká ropná plošina poblíž, no, uděláme ty ropáky, co můžeme dělat jinýho. Nemůžeme vylepšit ten centráček, to vypadá. Foundry určitě budeme chtít, jako reálně zatím moc nevím kde a co, nevím kde jsou ty plošiny, to musíme zjistit. Plošinky, plošinka je tady, respektive místo pro plošinku, takže my těch lodí uděláme trošku víc, oil tanker a tím můžeme dělat rychle ty lodě potom. Zlato za chvíli dojde, že už nebudem narvat další zlato do vesničanů. To by bylo dosti kontraproduktivní, s populací taky už asi nemusíme tak moc ji řešit, protože nebudou suroviny na to, abychom zaplnili víc populace. Tak vesničani tady těží úplně na špatném místě, mají těžit u toho lumbermillu, těží někde úplně v háji. Samozřejmě to není příliš efektivní ta těžba, suroviny nepřibývají. Tady máme ty nový tankery, tak ať těžej. Máme foundry, určitě uděláme rafinerii. Neuděláme, protože nemáme dřevo. Zase. Jo, tohle je lučišník, to není voják, lučišník vysmahni. Rafinérie, tu uděláme. Tak co zase je za problém? Tu uděláme tady, to můžu vozit jenom sem. No, ono tu není moc ty ropy, no, tak to jí moc nevyužijeme, no nevadí. Zlepšíme ty lodě, to je určitě must have. My můžeme dělat battleships. Uděláme battleships, jako to je. To je drahý. Můžeme dělat 9 těch lodí. Když nepočítám, že budeme dělat nějaké vylepšení. Na druhou stranu jich nepotřebujeme 9. Stačí třeba 6. To je dobře, musíme nějak zabít tohle a to zabít jenom lučišníkama a nebo těma malýma loděma. A nahánět to lučišníkama se mi úplně nechce.
Rafinery máme. V té ropy můžeme získat trošičku víc, ale už se kono. Je otázka, chceme ty lodě spíš vylepšit, nebo chceme mít spíš víc těch lodí? Takže teď si musíme vybrat reálně. Protože další zlato už tady není. No to je jedno, jdem dělat ty lodě, každopádně budeme je potřebovat. Asi nakombinuju s těma malejma. Použijem nějakou tu maličkou jako spotera, jo, tady je tak další ropa, takže s ropou problém nebude, kolik je tady v té díře, 10 000. Já si myslím, že my nebudeme mít problémy s ropou, my stejně budeme mít problémy s penězma, takže asi nemusíme tady řešit. Loď. No co by se hodilo letadílko, asi ho můžeme dělat, ale na to už nebudeme plejtovat suroviny, teď už surovin máme málo. A ty lodě asi taky vylepšovat nebudeme, to je drahý. Skoro radši si těch lodí udělám víc, než abych je vylepšoval. A pozor. To už stačí s loděma. Ono je možný, že budeme muset taky udělat transporty, protože budeme se tam potřebovat lodit vojákama. Já vůbec netuším, co v této úrovni reálně po nás chtějí, takže opatrně, nebudeme to úplně přehánět. S pěti válečnýma loděma, i když nejsou na max vylepšený, věřím, že dokážeme zabít všechno. My teď uděláme to, že já si to savenu. Potom si to zpomalím. A jdem se kouknout, máme zabít asi 5 rafinerií nebo něco takového. Jsem dost zvědavej, co tady vlastně máme reálně v té úrovni dělat. 5 lodí si myslím, že by mělo stačit na všechno. Myslím si, že to stejně si nějak ten Juggernaut, nejsem si úplně jistý, je možný, že tam je nějaký drobný rozdíl ve výkonnosti, ale mělo by to být velmi podobný. No, taky když, jako, často ty moje lodě lepší, mají splash, mají větší damage, víc vydržej, jsou ale pomalejší a pomalejší nabíjej, takže když se netrefí, tak vás to víc mrzí. Ale jako vidíte, on mi moc neubírá HPček. Budete střílet lodě, nebo co? Tak na případný transporty máme suroviny, mohli bychom se transportovat dál. No jak je možný, že ono na těch ostrovech může být goldmine klidně, jo? Což to bych potom teda určitě transport udělal, jenže tady tam nevypadá na goldmine. Co bylo? Jo, mohli by mít ponorky v této úrovni. To bych byl v háji, protože já nemám to. Já nemám letadílko, abych se spotoval. Tak, trošku bezradní čluny tady. Nevím, co tady plánovali, ale moc jim to nevyšlo. Další tady dole. Tady já se koukám, jestli tam není nějakou goldmine, ale vidíme, že není. Nebo myslím si, že není. Myslím si, že už by byl vidět, kdyby tam byl. To byl Juggernaut? To jsem ani neviděl, ale vypadalo tak mrtvolo Juggernautu. Tak, první rafinerie, ne, te foundry. První rafinerie. Myslím, že máme zničit 5. Nebo jestli jsme měli zničit 5 platform? Ne, asi těch rafinerií, když vidím, kolik jich tu je. Jo, tak my vlastně nepotřebujeme žádný pozemní síly určitě, protože máme ničit jenom ty věci na vodě. Jediný problém bude ten zeppelínek. Pozor, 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 pozor! Budete střílet lidi? No, jsem připadám trošku jako černá perla v Pirátech z Karibiku 1, když začal ostřelovat Port Royal. Ale my budeme potřebovat tyhle lodě na vyhantění toho jejich blbýho letadílka. To jediné, co nás může trošku ohrozit, jsou případně nějaký věže z pevniny, přesně takovýhle. Jsou vždycky nepříjemný. Lodě nás neohrožujou. Juggernauty, no, Juggernauty by nás mohly ohrozit, my ty lodě máme trošku vylepšený, ne na max. Mně ze zkušenosti přijde, že soupeři vůbec nevylepšou ty lodě, takže tady bychom měli mít výhodu. Dobrý, máme 3 ty malé lodičky. Jako to já moc nepomůžu zničení těch budov, oni ničej pomalu, ale pomůžou nám proti tomu zeppelínu, na který tady ty velké lodě střílet neumějí. To je taková největší a jediná jejich nevýhoda. Nebo dobře, má to několik nevýhod. Má to nevýhodu, že je to pomalý ta loď. Má to nevýhodu, že pomalu nabíjí. A že neumí střílet do vzduchu. Ale ty výhody jednoznačně převažují. A to jsou výhody hromada HPček. Asi hromada armoru předpokládám. Velký damage. Schopnost přestřílet věže. Schopnost přestřílet ostatní lodě. Zkrátka schopnost přestřílet úplně a rozstřílet úplně všechno. Tady bude ještě věž, bych tak typoval. Tamhle. Snažím se jí zabít. A není tam ještě
Už jenom jedna, jsou tam dvě rovnou ty věže. Zabijete tu věž, nebo co tady vymýšlíte? Je tu vrchní potřebujeme zabít a ta je možná mimo náš dosah, což bude problém. Ne, není asi, ale dobrý, dobrý, to půjde. Ještě jedna věž dole, já jsem ji vůbec neviděl. Jako dobrý útok z vody, dobře jsme je tady vyndali. Já si schválně jdu takové blíž, abych měl dobrý dostřel. No a teď už můžeme tady útočit vším, co máme. Pomoci navzájem těma lodičkama. A myslím si, že stačí zničit tyhle poslední dvě rafinérie a vyhráli jsme. Takže taková docela zajímavá úroveň, docela specifická, kde vlastně jsme jenom bojovali vojákama a pak jsme jenom měli udělat lodě a bojovat jenom loděma. Takže taková, jako jo, stavěcí úroveň díky tomu, že nás tam nutili do toho stavění těch lodí, jak to trvalo docela dlouho. Ale vyhráli jsme. Uložíme si zálohu a jdeme na další úroveň. Příště tedy samozřejmě, až teď jdeme na výsledky. Proti nám byl Bleeding Hollow a Blacktooth Grim Clan. Všechno, co udělali, tak nám zabili tři vojáky při tom začátečním útoku, jinak neudělali nic. Takže v celku snadná úroveň, poměrně dost zdlouhavá, rozhodně doporučuji v takových úrovních používat to zrychlování, jako jsem to udělal já tady. No a to bude pro dnešek všechno. Takže já moc děkuji za zhlédnutí, budu moc rád, pokud dorazíte příště, kdy začneme vlastně druhou polovinu kampaně, protože by mělo být 14 úrovní, pokud to bude stejný jako u orku, tohle byla 7. Zároveň budu moc rád, pokud mi tady necháte nějaký ten like nebo komentář pod videem, popřípadě můžete hodit i odběr na kanál, pokud ještě nemáte a líbí se vám moje tvorba. No a do příště, ahoj ahoj.